Vítám vás u dalšího matematického videa z Limit. A dneska se podíváme na to, jak vlastně fungují různé algebraické operace typu sčítání, odčítání, násobení, mocnění a tak dál, když v nich hraje roli nekonečno. Nekonečno je takový těžko představitelný pojem. Je to prostě množství, které je větší než cokoliv. Jo, jakékoliv číslo reálné si řeknete, miliarda, 10 miliard, miliarda na miliardu a tak podobně, tak to nekonečno je vždycky větší. Značíme ho symbolem ležaté osmičky a můžeme uvažovat kladné nekonečno nebo i záporné nekonečno, což je vlastně jakoby stejná velikost, akorát s opačným znaménkem. Nekonečnem se budeme zabývat proto, protože se nám často objevuje v limitách. My jej dosazujeme za n do výrazu posloupností. No jenže mezi těmi výrazy probíhají různé algebraické operace. No a tím pádem musíme dělat ty operace i s nekonečny. Takže začneme hezky jednoduše. Jak funguje sčítání nekonečna, když obě dvě nekonečna jsou kladná? Na příkladu této limity n plus 2 na n, jasně vidíme, že když sečtu kladné obrovské číslo ještě s dalším kladným obrovským číslem, tak nedostanu dvě nekonečna. Jo, nic takového není. Dostanu prostě pouze nekonečno. Plus, abych byl přesný. Tady je to ještě celkem snadno pochopitelné. Obráceně to taky není až takový problém. Když od minus nekonečna odečteme minus nekonečno, jako třeba v tomhletom výrazu minus n na třetí, tak kdybych si představil obrovské číslo, pro příklad 100 000 miliard, minus 100 000 miliard, minus 100 000 miliard na třetí, no tak dostanu taky hodně velké záporné číslo. Tím pádem si takhle můžu odůvodnit, že výsledkem tohoto odčítání je zase minus nekonečno, nikoli minus dvě nekonečna. Jo, to nikdy radši nepište. Pokud jak nekonečnu přičítám nebo odčítám reálné číslo, tak to nekonečno je vůči tomu číslu tak obrovské, že ono ho prostě pohltí a furt bude stejně obrovské. Takže pokud bych měl plus nekonečno plus 3, třeba jako zde ve výrazu n faktoriál plus 3, tak mi zase vyjde plus nekonečno. Jo? Protože co je faktoriál? Faktoriál, kdybychom měli třeba 6, 6 faktoriál, tak to je vlastně rozpis součinu všech čísel, které od toho čísla ve faktoriálu jdou až do jedničky. No a teďka si představte, že byste začali od nekonečna. Jo? To je vlastně nekonečno faktoriál. Takže furt obrovské číslo. Naopak, pokud by to nekonečno bylo záporné, třeba v této limitě minus 3n plus 2, tak dosazením sem dostanu minus 3 krát nekonečno, tak to je vlastně, jako kdybych měl minus 3 krát 5 je minus 15, tak furt tady zůstane to záporné číslo, akorát prostě minus 3 krát nekonečno je prostě minus nekonečno. No a když k tomu přičtu dvojku, tak ona se v tom minus nekonečnu prostě ztratí a ve výsledku máme výsledek limity minus nekonečno. Vypočtem této limity jsme se jen tak mimo děk dotkli toho, jak funguje nekonečno, když se násobí čísla. To jsme tak trochu intuitivně provedli v tomto kroku, kdy jsem měl nekonečno krát záporné číslo, tedy číslo, které je menší než nula. V takovém případě tušíme, že výsledkem bude minus nekonečno, jo, za předpokladu, že toto nekonečno je kladné. A kdybychom násobili to nekonečno třeba plus trojkou, no tak kladné číslo krát kladné číslo nám dá ve výsledku také kladné číslo. V tomto případě kladné nekonečno. Ta logika, kterou známe z násobení, kdy prostě kladné s kladným vynásobeno dá kladné se záporným dá záporné a dvě záporné nám dají kladné, funguje i u nekonečen. Jo? Zase pokud by tady bylo minus nekonečno krát číslo reálné, tak vlastně veškeré výsledky budou mít obrácená znaménka. Jo? Tady by, pokud bych násobil záporné nekonečno kladným číslem, tak dostanu záporné nekonečno. Kdybych záporné nekonečno násobil
záporným číslem, tak dostanu kladné nekonečno. Pojďme se podívat, jak to vypadá, když se ta nekonečna násobí navzájem. Když tady máme situaci dvou kladných nekonečen v součinu, tak to můžeme vidět třeba na limitě n krát n faktoriál. Když to nekonečno dosadím, tak mám prostě plus velké kladné číslo krát další velké nebo obrovské kladné číslo. Tím pádem vlastně není důvod, proč by se ta znaménka měla měnit, a když násobím dvě obrovská čísla, tak dostanu furt obrovské číslo. Jo, takže ta logika plus minus při násobení zůstává stejná, i když vlastně ta čísla, která násobím, jsou obě nekonečná. Když ta znaménka jsou smíšená, tedy jedno nekonečné kladné, druhé záporné, no tak to vidíme na příkladu této limity, protože tady při dosazení nekonečna za n dostanu plus nekonečno, ale u logaritmu n při základu 1 polovina dostanu minus nekonečno. Pro ty z vás, kteří si nepamatují graf této funkce, tak se jedná o zhruba funkci takovéhohle tvaru, která s rostoucím x, i když se to takhle nezdá, tak klesá do minus nekonečna. Když tedy vynásobím obrovské číslo kladné krát obrovské číslo záporné, dostanu obrovské číslo záporné, v tomto případě minus nekonečno. Když budeme násobit poslední možnou kombinaci, tedy dvě záporná nekonečna navzájem, tak už tušíte, že výsledkem bude plus nekonečno. A tady na těchto posloupnostech to jde dobře vidět, protože toto je vlastně také klesající logaritmus, stejně jako zde, takže tady to je minus nekonečno. 2 na n, to je vlastně obrovské kladné číslo, ale to znaménko minus zde převrací to nekonečno do záporných hodnot. Jo? Takže tak, jak nám logika velí, výsledek je plus kladné nekonečno. Teď můžeme přejít na mocnění. Začneme těmi situacemi, kdy to nekonečno se dostane do základu té mocniny. Rozlišujeme přitom dvě základní situace, a to když ten exponent je kladný nebo záporný. Pokud je ten exponent kladný, jako třeba v příkladu na tomto, kdy máme limitu z n na druhou, jo, ta dvojka to je kladné číslo, tak když za n dosadím plus nekonečno, tak plus nekonečno na druhou, tedy vlastně vynásobeno samo sebou, je furt plus nekonečno. Naopak, pokud bych měl výraz, ve kterém je exponent záporný, jako třeba n na minus třetí, tak tam si to můžu představit, že díky tomu zápornému exponentu já vlastně můžu převrátit, no, udělat z toho převrácenou hodnotu, protože minus v exponentu není nic jiného než převrácená hodnota. Jo, a naraz je jasné, že vlastně jedničku, tedy reálné číslo, dělím fakt velkým obrovským číslem, což víme už z minulosti, že je nula. A vrátím se ještě k tomu větší nebo menší než nula. Některé z vás by mohlo napadnout, no jo, ale co třeba čísla mezi nulou a jedničkou? Jo, tak tam se vlastně na té definici vůbec nic nemění, protože i kdybychom měli třeba limitu z n na jednu polovinu, což je vlastně odmocnina z n, tak když si vzpomeneme na graf odmocniny, no tak odmocnina vypadá takhle, že jo. Což znamená, že ta funkce roste. Tím pádem stále platí, že rozhodující je to, jestli ten exponent je větší nebo menší než nula. Trochu jiná situace, ale nastane ve chvíli, kdy základ té mocniny je reálné číslo a to nekonečno se dostane do exponentu. Pokud je základ mocniny větší jak 1, například 2 na n-tou, tak z toho, jak známe funkce, konkrétně exponenciální funkce, víme, že ty hodnoty členů posloupnosti budou jenom růst a růst, protože to bude od jedničky 2, 4, 8, 16, 32 a tak dále. Takže při tom základu větším jak 1 je výsledek takové operace plus nekonečno. Tady tato situace je trochu zvláštně zapsaná. Absolutní hodnota z toho základu má být menší než 1. To ale pouze znamená, že
ten základ se nachází mezi minus jedničkou a jedničkou. V případě této limity posloupnosti minus jedna polovina na entou se jedná o posloupnost, jejíž členy oscilují kolem té vodorovné osy n, ale blíží se k nule. Jo, takže něco, no, začneme trochu z větších výšek, ať to jde vidět. Jo, něco takového. Protože když budu mocnit, tak máme minus jednu polovinu, plus jednu čtvrtinu, minus jednu osminu, plus jednu šestnáctinu a tak dál. Každopádně výsledek takovýchto limit, které mají základ splňující tuto podmínku, je vždycky nula. Zde si jenom dovolím připomenout, že u funkcí nemůžeme mít záporný základ, ale protože posloupnosti jsou jenom výčet určitých čísel, tak tady ten základ záporný mít můžu, protože minus jedna polovina na třetí, na pátou, na sedmou, jo, to není problém spočítat. Pokud mocním nekonečném číslo, které je menší než minus jedna, to mi tady trochu ujelo, tak v tu chvíli jak to vypadá? No, minus tři na entou, to znamená minus tři plus devět, minus 27, plus 81. V tu chvíli se jedná o oscilující posloupnost, přičemž její členy s rostoucím n se vzdalují od osy n. Jo? Takže tady evidentně žádná limita neexistuje. Což pro ten případ, kdy základ mocniny je menší jak minus 1, platí obecně. Pokud by vás zajímalo, jak by se postupovalo, kdybychom tady měli k na minus nekonečno, tak tam vás jenom odkážu na to, že když je minus v exponentu, tak můžu převrátit ten výraz. Takže bych měl 1 lomeno k na nekonečno. No a v tu chvíli, jak se chová k na nekonečno, vím a dále už postupuju podle toho, že se tady vlastně dělí. Na závěr bych mohl jenom ještě zmínit tu situaci nekonečno na nekonečno, což by mohl být třeba případ limity n na n. Jo, to znamená, to by byly členy 1 na prvou, 2 na druhou, 3 na třetí, 4 na čtvrtou, 5 na pátou a tak dále. Což je jasné, že mám kladný základ, mám kladný exponent, takže budu velmi rychle dostávat hodně velká kladná čísla. Takže v takovém případě, kdy nekonečno mocním nekonečném, dostanu plus nekonečno. Podobně jako v tomto případě, pokud by se náhodou stalo, že byste narazili na případ nekonečno na minus nekonečno, tak stále můžete počítat s tím, že to minus v exponentu vám převrátí ten výraz, takže dostanete 1 lomeno nekonečno na nekonečno, což znamená 1 lomeno fakt obří kladné číslo. To znamená ve výsledku 0. Možná jste si všimli, že skrz celé video jsem některé typy algebraických operací vynechával. Třeba hnedka na začátku. Tady jsem neudělal plus nekonečno, minus nekonečno. Nebo 0 krát nekonečno, nekonečno lomeno nekonečném, 1 na nekonečno, nebo třeba nekonečno na nultou. Všechno toto jsou výrazy, které jsou takzvaně neurčité. Z toho, jak je takhle zadám, není možné určit, jakou mají hodnotu. Musí se tam provést některé úpravy, abych to převedl na výraz určitý, tedy se známou hodnotou. A přesně to si probereme v dalším videu. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na posloupnosti procvičit ještě více, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní si velmi dobře procvičíš různé převody mezi zadáními posloupností, úlohy na aritmetickou a geometrickou posloupnost a taky limity posloupností. Měj se!